Na našich zahradách se objevují nejrůznější plochy. Trávníky, záhony, prostory pod stromy. Mnohdy se stane, že mezi těmito plochami chybí estetický přechod a začnou do sebe prorůstat. Právě proto se dnes budeme bavit o tom, co udělat s různými povrchy zahrad a jak je správně od sebe oddělit. Tady máme kamínky třeba a tady máme trávu. A tady je vidět, že když tyto dvě plochy od sebe neoddělíme něčím, co doopravdy dokáže zabránit prorůstání plevele a trávy, vše děláme proto, abychom si připravili na zahradě libovolné tvary, a to včetně různých křivek, oblouků až po různé pravé úhle. Nyní si vezmeme skrytý obrubník plastový, který si tady rozstřihneme, aby jsme si ho mohli rozbalit. Tak a tento obrubník, protože je ve smotané formě, tak si ho musíme roztáhnout, aby se nám s ním lépe pracovalo. Obrubník je vyrobený z polyetylenu, je dostatečně pevný, má 4 mm tloušťku stěny, po celých délkách má 2 prolisy, které slouží k tomu, aby byl dostatečně pevný, ale přitom, když bude usazený v líně a v zemi, aby nám nevýjížděl směrem nahoru a dolů. Obrubník se dá spojovat po délkách tímto způsobem a pokud nejsme zrovna na koncích toho obrubníku, tak se dá spojit tak, že se lehce dá takhle přes sebe a máme spojený obrubník v zemi. Obrubník je zdravotně nezávadný, fyziologicky netečný, odolává chemikáliím, strunové sekačce i rotační sekačce. Nejdřív si rýčem uděláme přibližný tvar, který budeme požadovat. Potom teprve začneme rukama, lopatou odstraňovat hlínu. Obrubník usadíme do výšky terénu, tak aby nám nepřesahoval kraj o víc než 1 cm, aby nám to do budoucna nevadilo při sekání. Zasypeme zeminou a přidáme materiál, který chceme používat. Tak momentálně tady používáme kamínky. Než dáme kamínky, je vhodné použít geotextíly, která nám zamezí prorůstání trávy. Tady si ukážeme další možný způsob instalace skrytého obrubníku a jak vidíte, tak ten se bude hodit tady k těmto záhonům, kde je použitý materiál, který vlastně není vhodný na oddělení záhonu a trávy. Nyní si ukážeme, jak můžeme udělat u skrytého obrubníku pravý úhel. Tak tam naříznutý obrubník, pozor, ne přeříznutý, ale naříznutý, si takhle můžeme zlomit a on nám zůstane držet v pravém úhlu. Nyní do takto připravené rýhy si uložíme náš obrubník, rukama ho zatlačíme a pak vezmeme kladivo a obrubník dotlučeme do takové výšky, která nám vyhovuje. Tak a i tato varianta je právě hotová. Vzhledem k životnosti těchto skrytých obrubníků, která je daná při uložení v zemi přibližně 30 let, vám odpadá na zahradě spousta práce.